No. Tak jo, omlouvám se všem, že toto, že nešel obraz, za to zase, je fakt omlouvám, jsem si toho všimnul až teď. Tak se moc omlouvám. Jo, a přidal jsem ten immersion overlays, jo, takže když budete krvácet, tak to prostě bude vidět na tom, na obrazovce. Už jsi ji otestoval, viď? Co? To Jo, už jsi ji otestoval. teď jsem to otestoval v praxi, no. Ale tahle mapa se mi zatím líbí. Ten mač se ničí hrozně rychle. Jo. Tak je to To si replika, poseká viď? dva zombíky. Právě. Ono je to zase vykoupený, jako, že to. Niké, ono mi to naběhlo. No vidíš to. Teď jaký prdeli jsme se to chtěli spawnovat? Bedford. Bedford Falls. Yep. Jo. Mužík, byl se jmenovat takhle. Kdyby jsem si udělal tý. Doga. Černocha s kladivem. Dělníka. Děje si sama bí Jo, na pera. soused zase něco dělá, tyhle. A to je kolik? 9 hodin? No, půl desátý, já se z něho poseru. Můžu vždycky takhle na noc prostě. Jo, je tady nějaký pytel se sádrovým práškem. Ano, tu nejlepší barvu si vám sletuju. Ne, ještě A ty ho lepší. máš pec opuštěnej tam někde, ten stream, jako Jo, jo. mimo, koukáš na něj, když tak kdyby někdo napsal, víš, tak ať to můžu. Tak tě seřvu, neboj. Jo, díky, díky. Ne. Super barvu. Yes, to je ono. Tady jsem v nějaký garáži, ty. Našel jsem deštník. Nerd, žádný bonusy. To by měl být všechny právě, to je nerd, tak by měl být 100% zabíjení zabíků. Jo, no. Už vím, kde jsem. Jo, kde? Vlevo nahoře, na mapě. Jo, a teda přes Pre tou mnou jsou ty lokaci, military building. mi řekneš? 13 tisíc, 11 tisíc. Stále tady někde se pohybuju. No ale přesně, abych to by mohl do toho dobře. 13 060 a 10 905. Tohle je konec, tak konec já mám začátku. 13 800, víš, tak jsem trošku mimo tebe. No tak, tak tady si na 13 tisících to už je spíš na 14. Ty to jsem to vždycky zaokrouhoval. No, tak jasný, jo. Nic, já se vydám k té naší bejce. No já ti jdu dolů. Já jako já jdu taky tady dolů. Teď mám 13 600. Ty to jdeš nahoru. No, ne jako jdu, ale tak jdu ti naproti, že jo. Tak to tam hodně počkej někde. No tak jo. A dva pyrolu a někde se potkáme. Já se tě budu skillet to, ty seční zbraně. Mordu do držky. Mezerníkem, ne? To mi čí zbytečně být boutný. To jste u sebe? Jo, ty fuk, ne, koukám na stream. Jale, dej mu! To říkám, řádně! Vole. Dej mu! Hrozně, jak je to posunutý. A nějak se to laguje, jo. Mně ne.
Ano, jako první se podívám, co mám pěkného. Pravda, já jsem si dal plešouna a ono mi to nedalo. Ryb. Třetí kus dortu. Dehajzi. Pekáč si vem. Mop, o ano, našel jsem mop. Už mám 13 500, jo? Kolik? 13 500 a 11 195. No, mám 13 250. OK. Pane bože, já jsem v nějakém motelu. Poštář, vždycky mějte svůj poštář, vyplatí se to. Vždycky si pamatujte, že máte svůj ručník. Oh shit. Dobré stádo. Měla u sebe mačetu, tyva. Se hodí. A už jsem tady u dinneru. Nevím kolikátky. 13 350. No. 360. A tu mám brát, ne jako lékařskou. Ne, musíš, to není moc potřeba. Profim. Vince tu vemu. To už mám. Ale já 13 400. Taky. A druhý číslo mám 11 000, přesně. Já tak to musím trošku nahoru. Tak to běž, já běžím teda trošku dolů. Za sebou hrozně velký stádo. Co? Mám za sebou velký stádo, takže já běžím docela rád. A ty běžíš skrz les, ne? No, teď jsem proběh. 11 060 mám teď. 11 070. A to druhý? 60. No to je to druhý. První mám 13 400 furt. Vy normálně máte v nočním stolku solární panel u baráku? Jo? Která? Ty ale nevidím tě. Musím trošku v lese, musím jít tady dolů, aby jsem se tak pojď na tu silnici, proběhni lesem, prostě tady je dvouproudová silnice. Vidím střechy. Jo, vidím jí. Kolik že máte teda? Kurva, dá se tady nějak dát chat nebo něco? No, vidím tě, jsem dolů. Kdybych si to napsal. Vím si kolik že máte, jsou řadky. Napíšu. Ne, já si je napíšu sobě, víš, abych víš, tak koukám mám běžet. Tady. A dolů, exo, dolů. Jo, už tě vidím. Ahoj. Jich tady zda. Budeme muset jít, jdem. Jo, a já si budu se převázat. Já tě budu převatovat už zase, no jenom si musím vrátit. Tak hlavně pak pozor na to, jo, na ohně, na oheň. Pojď, dávej. Kam jsi psal, Vinci? No četu, do hry. Ty zapínáš? To nevím. Tak, pojď mě obvázat. A čím jsi zapnul chat? Utíkej. Enter. Tečkem. Ser na to, pojď. Ne, není vidět, jsem moc daleko. Tak kolik že máte, Vinci? Ještě si má tíme, prosím, vydrž. 13 500 a 11 186. Jsem si to poslal takhle. Stoj! Koukám asi nějaký nerd, tam ten co jsem ho zabil. Co jsi asi dělal, že jsi takhle pomlácený? Ale jsem kousek no, vás. To je když jsem řešil to, že mě není vidět na streamu. Víš, že nemáme dezinfekci. Kde vy jste? Já jsem u toho obrovského hotelu. Já půjdu jenom dolů a jsem u toho baráku. Ale pěkně napad, že nemáš dezinfekci, jo. No jo no. Ale já jsem tady v hotelu, já se kouknu tady do minibaru, jestli nemají. Koukně se, nemají nějaký chlast. Coca-Colu. Nechceš? To asi nepomůže. Tak pojď. To by mě nebojí, vole, to by spíš fungovalo jako kyselina, tyhle. No kam mám jít, Vinci? No, sorry, já jsem koukal na mapu. Já mám hrozně moc knížek, jo, který se budou hodit. Většinou nám byla jedna, jo, protože jsme tím noobíci. Ale mám tam třeba i to, i Explosive Textbook. Jo. Je tam
Jestli můžu naučit ten gunpowder, což bych řekl, že tam bude hodit na to, na náboje. Pojď, exotivé. Už máš infekci, ať co nejdřív dojdeme domů, vybereme první lékárnu poblíž a... A jo, už jdu, už jdu. Já se kouknu do toho minibaru. Už tam budem. Já nevím pořádně. Vím, že jdeme správně. Křižovatka, tady se zase kouknu, jestli mám jít nahoru, podle mě jo, jo, nahoru. Je to ten dindr, to už mám toho. Jo? Jo, jdeme jako tady kousek nahoru a tam bude cesta. A ty jo, a to je ten náš barák, jo? Vlastně. A, paráda. Takže pracu chvilku ti řekneme souhradnit na toho čeho domečku. Já jsem hned nad ním, já jsem v tom hotelu obrovským. Tak. Já hledám... Klast, já vím. Já hned skočím do té lékárny, tady nahoru. Tady ta strola. Čokoláda. Váleček, čokoláda. Červené víno, hele, stačí víno? Já myslím, že jo, to by mohlo znát, a i když to není tvrdý alkohol. Hele, tady je generátor. Máme tam černý dveře, já zkusím otevřít okno. Hej, dobrý, okno tady. Hele, posloucháš? Jo, generátor. Paráda, ne? Vojenské špakety. Dobře. Máme tady taky nějakou kantýnu, počkej. Tyhle, máme tam meče, ale místo toho, tyhle. Fakt. Vývrtku mám, výborně, beru víno. Hajzel, ale ty možná bude toho. Jo, herbalist textbook, jo, viděl jsi to? Ne, viděl, viděl jsem to. First... Oh shit! Co? Co mě? Ne, nevytáhni ho ven, nezabij ho tady. Ať si to tady nezasere hnedka. Je tady! Hej! Je tady! A kurva. O, on nám rozbije v okno. Pojď ven, pojď ven. To bylo dobrý odpálkování. Je! Yeah. Ona se mu ta hlava rozprdla. No, no, tak. Hod si pak vemeš bělý dlovo a vyčistíš si to tady. Půjdeš tu šurovat tohle. To je u chodby, to. By se dalo říct, že máme našlapáno. No co, tam, není tam nějaký koment nebo tak? Nevím, se mi to vyplo. Jsme nahoře je tma. No. Do prdele těch je. Ty vole, my tady máme knih. Jo no, to bylo dobrá, dobrá volba. Já to sem naházím ty knihy, co tahám. Oh, koukám, že tady i kniha na to. Na dělání skla. Máme knihu jako anatomie, že budeme moc kuchat lidi. No. Jako za mě dobrá lokace. Mhm, to znáš. Rozhodně lepší než včera. Ale bělý byl tady má. To vězení bylo dobrý. A mi se líbí ta faktorka velká, jak je hnedka nad náma. Ale nemusíš být takový megalomán, ale. To. Ne, říkám, že to je pěkná lokace, jakože je to velký a jo, to. Jo, jasný. Tady máme jsem úplně všechno, hele, tak jo, tak já běžím se vysypat. No, to je prohlídlí, tam víc nejsou. Jo, tady máme kuchyni, jo, tak já sem vyházím ty žrádlo, co nesu. Se dlouhotrvající žrádlo necháváme, jo. OK. Ty horší časy tady dám jeden meč. A divo. Mám doskočit do té lékárny. Do Walking Z. Co to asi může být? Co? Do Walking Z. To asi může být. Jo, no. Našel jsem knihovnu, takže...
Hnedka znásilním. Mm-hmm. Jak zpracovávat železo, jak vytvářet elektriku, jak vytvářet nahoru. Bomby. Yeah. Jak vyrábět gumové medvídky, tak to musím mít. Tako fakt? Yes. Lol. To ne. Tak tady je knížek jako no. Sránu, ale... Já vím, no. Jde se mnou do té lékárny, nebo... Ale vzal jsi first aid, nebo ty máš, počkej, na kolikáce máš first aid? Já jsem tam přines jedničku, ale nemám to, nečet jsem ji ještě, neměl jsem na to čas. A to jedničku asi ani číst nebudu. On ten meč má texturu baseballky, zklamali. Běžím do té lékárny, jsem mě zabil. Okej. Okay. Oh shit. Já se jdu převázat. Tam si jogurt, ty vole, tady to bude na dlouho. A mám to infikovaný, no. Nějaká dezinfekce nebo něco, abych si to mohl pochcat. Obě rány jsou infikovaný. Motocyklová helma. Na většina rán se infikuje, pokud se nepoužije ta dezinfekce. Se na to naliju to bělidlo, víš jako. Myslím, že to by pomohlo i v reálu. Jo, o jeden blok dál by to mělo být. Ty, tady je normálně koš zvenčí, je hozenej v koupelně, ty. Nepochopím. Tému zombíku není, když ty ulici hlavní. Jo, žele zombíku tři prdele zase. No, oni se budou objevovat častěji. Že? Oni migrujou taky. No. Oni dělali skupinky. Nedej bože, aby nám přelítnul přes barák vrtulník. Sádu. Cože? No. A jsou takový ty eventy, dá se říct. Prdele tam. Třeba tady jich je. Jsem pokousaný. Vítej do klubu. Nevím, jestli tam dostanu, ty vole. Mám ideální bojovou zbraň. Generátor. Já se jdu taky projít pro zásoby. Vemu to od baráku, co jsou nejblíž, jo. Už jsi zase připojený na tom streamu? Ne. Ne. Prčit. Máš mobil, ne? Je fakt. Ale nějak mi to nad něm nešlo, víš? Chci rád to zobrazit verzi pro počítač. To jsem vevnitř. Mají kdo hodinky? Já v dezinfekce. Třikrát, ano. Zombíky jak vytáhli ven. Tyjo, a našel jsem další generátor. Já jsem už jeden dotáhl do baráku. Normálně, to je před tím naším barákem, je taková kůna. A to je normálně spací kůna jak svý. Tam je všechno. Postel. Tady. A to. My máme tolik shitu. Kam se dali ty knížky? Nahoře. Do polic. Oh, exploziv. Tak tam přidám milion dalších. To rádio, jak jsi tam dal na poličku. Jak vařit pro začátečníky? Jo, to se bude hodit. Jak vytvářet elektrické výbušniny pro začátečníky? Jak sbírat kraviny? Jak vyrábět gumové medvídky, to vám nedám. To je mi jasný. Může mi někdo pomoct, prosím? Kde seš? Jak vytvořit sklo? Já neunesu tolik věcí, jak ta lékárna je prostě plná, já jsem hledal pár palic a jsem už nabouchaný. Jak vytvořit z bylinek léčiva? Ano. Antidepresiva, to si nechám. Takový minibar narvaný, ty vole, co jste to vzali za barák? Jo. Dobrej, co? A kde seš teda? Kde to lékárně. Lékárně. No, počkej, já tam hned dojdu. Já už se budu vracet.
se budu muset podívat ještě jednou, no. OK, no problemo. Rybářský prut jsem našel, otvírák na koni. Mapu jsem našel, číst mapu. Archerich. OK, vracím se. O, oh, boxerky ve skříni. Mě spíš zajímá, kde najdem ty traitový ty. Co myslíš? No ty knížky, že jo. Ty už je v knihovně najdeš normálně. No, co ti jako přidávají traity? No, co myslíš tím traity jako staty, jo, navíc, nebo? No. Tady jsou, tam jsem našel mrtě. Ty vole, máme divnou kuchyň, nemáme tady dřez. Nemáme tam dřez? To může být problém, jak budeme získávat vodu. Ještě našel jsi nějaký obchod, hnedka naproti našemu baráku. Úplně. A je tady to fakt hodně. Tyhle box smr eček tady je. To je dost dobrý. Natáhnu si 22 obvazu, jo, takže hadry zahoďte, tyhle, ty se obvazujeme jako lidi. A dezinfekci máš teda taky? 10 kousků dezinfekce, sorry, 12 kousků dezinfekce. Paráda. A 8 kousků brousků s tím. Kurva! Děvko, co jsi mi to provedla? Co zaplatíš? Co máš za to? O, našel jsem large avis to back. Jdu domů, jak zahájte, vydezinfikuju. OK. Už jdu. Ty budu muset stejně přehodit ten batoh. Ah, tady seš. Můžeš mi to udělat tady? Ty vlastně můžu udělat kdykoliv. Tady to se nevšíme, jo? Jo. Mám tě na to obvazy, jo, tak je prosím tě potom nevyhazuj. Že to můžeš udělat jako člověk? Hodit ten svůj stávající vlágl na zem. A hodit se na ten novej a potom si přijít k tomu, co je na zemi, otevřít ho a přeházet si ty věci. No, to ne, to víš. Ne. Hele, vydrž jo, musím jít na chvilku AFK, tak já nevím, na 10 minut. No tak tam, tam nechám ty věci, jo, jdu do baráku. Já je neunesu, že já ti vlastně nepomůžu. Dobrý, jsem to tu zvládnete, hned jsem tu. Jo, už jdu. Tak. Ten už někdo záclony do oken, jo, nebo tady byly ty jedny. Myslím, že neuděláme lékárnu. Musíš pět, co jde. Tomu slyšeli, dávalo ho, no.
Vinci. Mhm. A jo. Já jsem měl nutný mikrofon, že jo, a debil se tady mluvím prostě. Co já jsem, když jsem dával, já mám rozbít tady ty barové stoličky. Já nevím, za tím asi vydrž. Jo, ono do nich nic nejde dávat, takže asi tak. Takže proto bych je chtěl dát pryč, pač. I víš co, když si potom sem něco dát. Chápu. Zatím bych asi vydržel tady s tím, jo, vůbec nevím, jak to tady je, jak to tady vypadá. Dobro, mám to pod okno. Polínská, hm? Jdeš nahoře v baráku? Jo. Já bude, co to je za rány, víš? Ty rány se ale ozývají furt, to není mnou. Bam bam bam. Tady je taky okno. Prdel. Ta skříň nemá texturu. Ty si můžeš použít to vložku, aby si zastavil krvácení, tyhle. Že? Vložku, že si můžeš použít na zastavení... Vložku. Vložku, jo, na jo. Píču, vložku. Jsem ti rozuměl vložku, říkám, co to kurva, ne? Tvoji vložku, tyhle. Já mám právě plešatou postavu. No to tam mlátíš furt. Děhuju, vole. Dělám víc místa. Sakra, poslední jsem rozbil. To všechno úplně v pohodě, v cajku. A pak ukládáš poslední a křáp. Hovno, dáme do rohu.
tam chlastá vodu. Jo, já jsem si. Mohu docela vidět hodně z těch oken, z vršku. Koukně si najdeš ještě jednu tu, jeden hadr na okno. Prosím se, no. Nic se tam. Ahoj. Oj, tady nebudu. Ty hadrička. Plány, proč vydáme? Já vlastně to si dám často, no to nemá teď. Jdu ještě na tý nemocnice, jdeš taky? Jo, hned. My potřebujeme hlavně to prkna, aby se hodili, aby jsme si ty okna zamlátili, že jo? Protože hezky je to nevidějí, ale furt nám tam tudy můžou přijít. Já jsem po to dal židle, takže oni nemůžou přijít. Ty vole, tady to mi přijde takový jako vochcávání, tak to radši namlátil. Ne, tak prkna. To mám jenom teďka, já jsem to prostě uhnul, aby to bylo ke straně, víš co? Jo, počkej. Je dobrý mistr Prokro, já se ještě kouknu na našeho pacienta, ty jo. Nepotřebuje převázat. Tam přijde, víš co, takový ten zombík už. O, klíč. Kdy nevíš, že se tím můžou hodit. No, no, máš špinavý opas. Kyblík. On tady normálně vyhodil kyblík. Typ kontejneru, nakolik. Ale na tu barikádu na okna potřebuješ ještě to, ne? Kladívko, hřebíky. Hřebíky, no. Lázený, hned jdu. Hned jdu, hřebíky. Ok, můžeme. Linký byl? Nevím o něm. Jak se dá použít? Ono tam je napsané, že se dá použít na sběr dešťovky, ale já ho radši dám do toho, aby se musel náhodou překrafťovat nějak. Máš jenom kladivo, jo? Já mám obouručák. Zahodím čokoládu. Zahodil čokoládu na zem. A já je zahodil, to tady vyházel ten Exodus. Třeba dva bágly, pak že si to sebere. To musíš dělat čokoládu. Byli v konzervě. Tady. To je tady bedna. Musím o tom zkusit přetáhnout. Mám hlad. Dobrý, můžem. Tady bylo hodně zombíků předtím. Tohle vidím skladiště. Jako poličky. Tam jsou prkna. Jo, tam někdo rozbil to. Dveře. Klepal, ale ne. Tady to je knihovna. Na levo. Jo, já nevím, já vím, že tam... Já jsem tam právě vlez, já jsem koukal, co to je za barák, aby jsem se podíval v klidu. Tady jsi asi vlez, jak tak koukám otevřený okno. Jo, jo. Tady je hned ta lékárna. Kde? Napravo? No, hned před námi. Je tadyhle. Tak jsou ty popelnice jak za ní. Pojď víc doprava, tě nenatáhnem. Jo. Já jsem právě taky přitomil s tím zadním vchodem. Ono je lepší líst oknem. Já mám to má zadní dveře. No jasně, ale jako, že nejdeš předkem. To může mi zatarasit. Prkna. Ne, že když se něco posere, tak to zatarasíš kontejnerem, že jo? Zavřeš se. Akorát tam jsou zavřený dveře a já nevím, co je za nima. Kdy ti s nima pomůžu?
Dekorativní meč, ten se vždycky hodí. Ale jsou drahý, koukal jsem na ně dneska. Ale ona tady je smartphone, nabitej, můžem si zavolat. Mě pak vemu baterku. To je teda potřeba vzít? Tady to je narvaný, ne? No je to narvaný jako dobrá, ale... Já nevím, já beru hlavně obvazy. Jo, nakupní košík, sehnu. Hlavně beru ty obvazy a lékárničky jsem bral. Ale ty už neunesu. Když už jich mám tolik, už nemá cenu brát. My jsme na jaký mapě? Ne. No, jasný. Ten má cenu zbrátu Antony a Rus, viď? Jak mám asi všechno teda. Mám 34 obvazů a 4 lékárničky u sebe. Dohromady máme nějakých 50 obvazů, které jsou tady nějaký, kde jsou ty dveře zavřený? Tam. Ty drží hodně podle mě. Čkej, mám nápad. Ještě motorovku. Ne. Hodil pro boha. Nemáš šrobovák? Ne. Ale kousek pod náma bylo skladiště, tak jestli tam bude šrobovák, tak je můžu o to odemknout. Tak já už tam jít nepotřebuji, abych řekl pravdu. Tak koukneme, všechno. Co tam je, aspoň víš co, můžeš si odemknout cestu a pak se o to nemusí strachovat. Já kouknu tady, co je. Já bych se možná vrátil domů a pak že bych ti pomohl s těma skladištěma, tam mám plný bank. Postel, to není nic pro mě, tam nechci. Já bych docela prohledal ty policejní stanice. Nebo tam ty military. Tak benzínka je tady pod náma, ne? Ano, můžeme se nějaký žrádlo, my nemáme praktický jídlo, že? Tady je papírová krabice, tuška. What the fuck, jako really, v popelnici se válí M21, sniper rifle. Pila to beru, to se bude hodit na dřevo. OK. Cigára, musím, prostě povinnost pro moji postavu. Cipáska beru, propanová zvářečka beru. Našel jsem... Šrobovák, třikrát. Hej, já jsem našel štos z těch papírových krabic, jich tam 12 a každá pobere 20. Kanister, to se taky hodí, do pily nebo do konty. Ale sekery, potřebuji tě. Já je vemu, dvě sekery. Bacha, jsou tam zombíci v tom horním patře. Jsi v obchodňáku? No, jsem tady dovolenou. Kde máš ty šrobováky? Už jenom jedu k sobě. Kladivo, homer. Tak když tak jeden hoď dolů. Tady jeden ti pokládám před dveřma. Já to jdu hnedka odemknout, tak si s tím pakne to. Jasně. A je to pěkný jako takový to interaktivní, že můžeš. Mm-hmm. Ale prostě mě rozsekalo, prostě jako jdeš po pelnici první a M21 odstřelovačka jako, no jako. No to dobrý, máme sekeru, můžeme sekat stromy a můžeme to dělat dřevo, začít dělat perimetr vol nebo něco. Mám tesařství dvojku. Do čeho se počítá to kácení? Tesařství, ne? Předpokládám. Tak zavři dveře preventivně. Pojď. Čo někdo půjde až robu bák, ty vole? Že? Jestli to je tak mláďový, co?
Jak mi to jde rozdělat, no? Je range roubek, tak. Tak, a je to. Jídlo. Nezvaný. Tady jsou poponová svářečka. Hele, dřevěná Měčka. Krabice. Já ji poberu, yes! Ale jsem hrozně těžkej. A další dřevěná. Tak mám dvě dřevěné krabice. Ty jsou malý. Dřevěný, to nevadí, ale... Tady jsou obvazy, náplasti, nůžky, bla bla bla. To všeho máme hodně. Motorovka, tady je plná. Bych možná vzal to žrádlo nějaký. Ale tady je to... pojď sem Vinci a vem si... v téhletý skřínce tu dělnickou helmu. Možná se to nezdá, ale zvýší ti to jakoby brnění, víš jak. Mám. Vem si něco na sebe. Tak potřebuju. Chtěl bych najít toolbox. Mám lehčí nářadí. Matový bonbon. Ty jsou jen medikamenty všechno. Tady je lékárnička. To jsou mám všeho opravdu hrozně moc, už nic nepotřebuji. Když si uneseš, tak naber nějaký to žrádlo. Ne, já jsem plný věcí na nošení a takový. Já jako nesu 17 kg ze 14, jo, takže. Já mám 9 baťohů a 27 v rukou. A tak takže. Pojď. Můžeme nechat. Jo, máš. Pardon. Já jsem dal péčku. No, no aby se podíval. Jak mám hřebíky, kladívko máme, mám dvě sekiry a jednu pilku. Kolik máš hřebíků, krabičku? Krabice a 5. Máš nějakých 60 v krabičce? Já vím. Vol, když najdeš slepici, tak z ní můžeš to vyrvat peří a udělat si šípy. To jsem z toho obleče. Slíknu jsem tam nějakou pindu. Abych měl pořádně upnutý to tílko, víš. Wolverincem, ty vole. Bývalý to, si můžeš udělat čepici. Děláš srandu, že si můžeš udělat red dot na to, na brokovnici, na luk a takový. Chceš ho podělat do těch military zbraní teď. On by byl dobrý exo na to ještě. Halo? Cože? Ne, já jsem tady viděl něco na zemi, tak se jdu podívat. Lol, tady normálně nějaký veřejný záchodky a to je úplně narvaný lékařskýma věcma, je to hnedka pod barákem. Jasně, no tady. Tady je toho všeho až moc, jo. Co dělá můj pacient? To přivázal k posteli aspoň. Ne, kurva, ne, je to. Potřebujeme na to mod. Máš pravý obvaz. To je za barák, prázdná lednice. Vidíš, no, tři chlapy tady bydlejí, že jo. Kdo nemůže dojít dokoupit?
Kdo je ten náš velký tesař? User in your channel timed out. Tak by si myslel, že Exo je to spadlo. A co?
Tak, pánové, už jsem tady. Nočně. Omlouvám se. Nevím, jestli nemáš nějaký hlad nebo něco, co jsem dělal, nic více nemohl dělat. Tak tam to je, tomu to padlo, už nepřišel. Co, Pecanovi? Jo. A sakra. Jsem tady kutím. Barikádu v okna. Máme tady CDčko, 28 sekund později. Jo, jo. Taky už jsem někde viděl. Máš tady okno? Ne. Jo, díš za to, že jsi mě obvazoval. Já nemyslím, že jsi barečka nebo nejsi. No, ještě asi ne. Jdu si pro ty věci, co jsem tam vyhal. Jo. Spodek je zabarikádovaný. A, super. Je také na pécově jako stanem. Co si rozhodili? Co? No tak budu máš, jo, tesařství, já ne. Jo, takhle. A nemůžu dělat nic víc. Jinak máme asi 50 obvazů. Myslím, že už nám drží dělat do života. Šel bych chrápat. Jenot. Co ti nechce dělat v noci? Ne, no tak já nevím co, no, potřebuji ti tam ven rozkoumávat a sbírat věci. Budeme se lehnout, až přijdeš. Jo jo, už jdu. Jdeme si lehnout. Já jsem těžko deprimovaný, prej. Proto jsi jenom stál, ale můžu ti dát něco na depku, jestli chceš. Jo, tak jo. Pojď rovnou do lékárny. Tohle tady nemám rozvící, no, ale můžu jít vypínač. Na depresi, jo? Antidepresiva, ale. A, paráda. Vlastně si je, nebo chceš jeden? Jo, jo, jedny jsem si vzal. Tak si ho prášek, jo, si tam můžeš klidně je vrátit. Jo, možná. Jo, já jsem to vrátil zpátky. Jo, podáš mi ho, prosím tě. Oh, to si spíš něco přečtu, právě proti depresi, jo. To bych chrápal, to ti taky pomůže. No, máš plné u vás. Jo. Ty ty hajno. Máš zítra?
Zoplíst, ty vole. Jsem tu. Už mám hlad. Já taky. To my nemáme, máme hamburger zmražený, ty. Zrozumá. Už víme, kam půjdeme ráno. Jo, kam? Být nějaký obchody. Jo. Tak já spím. To taky. Ty restauraci pod námi si byl už teda, nebo nebyl? Ne. Ok, tak to můžeme hned. Jak já nemám hodinky, jo? No to já taky ne. Je zima, ty jo, pojď se překlubit. Nic, stávám. Tohle zvoní telefon. A vypadá to, že už je zas... No, ještě není. Ale máme tady zombíka. Zombíky u baráku. Šej, počkej, mám zbraní v ruce. Tady. Zavři. Utek. Kde se tu berou? Lezu z toho lesa, no. Ještě to, ještě zvenčí zabarikárovat ty okna. Vidíš, už nám zničil sklo. Zničil? Zničil. No, ale vidím zničený. Ne, jo, tak to je bod krve, aha. No. Ovazuju, ovazuju. Je to jako. A dobrý. Už se nevím, jestli slyším. Za tebou, za tebou. Ani. Chce pak vykácet ty stromy tady. Hmm. Jo. Tyjo, co jsem hnával? Musel jsem si zjít svetra. Pověš. Tak jdu radši. Když se mě dovnitř už nedostanou, že vám jsou ty prknoby, musím mlátit zachnadovou. Jo, jasně. Tam nikdo není? Kde? V tom obchodě? Mhm, ale jdu tady, no. Já jdu tady do toho obchodu naproti. To seš ty, ne? Tady, ne. Okay. To dinner je vybraný. OK. Taky to teďka beru, co se dá. A trochu zrada teď máme. Problém bude, jak nám vypne prout, no. My jsme do té doby měli asi zehnat prout, když máme tu generátor centrálu. A už něco zasadit, protože nám vypnou i vodu. Myslím, že spíš jakoby cítil sehnat nějakou sběrnu vody. No jasný, no. Že říkáš, že pecovi to spadlo, jo.
Tak má plnit radnici a mradák. Ok, ok. A nebo jsme měli to, si vytvořit nějaký barák uprostřed lesa. To neumíme ještě. To je fakt, no. To je furt, mám nějaký nachlazení, kurva fix. Běhej, já jsem si zase teda běhal jsem, bo to v pohodě. Okay. Beru na vědomí. Tady to byla taky docela výhra tady toho jet, jo. Sakra. Hele, mám tady ten dobrý batoh, co mám já. Ej, ber ho, ber ho, jestli můžeš, nebo kde seš, já se ho doběhnu. Okej, okay. No jsem tam v tom naproti hnedka baráku. Já jsem ti ho vzal. Bezva. Jak si najdeš páne, v plech na pečení nebo takovýhle věci, tak ber mi to taky. Okej. Okay. Hrnec na vaření, jsi říkal? Hrnec mám, nemám pekáč, nemám pánev, varnou konvici třeba a takovýhle. OK. Jo, našel jsem ti pekáč. Bezva. A konvici taky. Bezva. Vracím se zpátky do toho, do baráku. No jo. Tak
Sekáč už mám, a on byl tady, sorry. Kam chceš skladovat jídlo? Tady, tady, jak jsem teďko. Tady ho dávám. Jo, jo, jo. Jo, do lednice dej prosím tě všechno to čerstvé, co je mražené, tak jdi do mrazáku. A tady úplně do té rohové dávám všechno, co nemá datum spotřeby. OK. Když já tam, teďko jsem probral všechny ty bedny a přesypávám to tam, takže. A to někdy je lékárničko. Tady se prátne. Moje, a teď všechno, co není jídlo, přebírám se pryč. To bude na chvilku to. Jo, dávám ti tam rečka. Jasně, jasně. Jsem to našel docela dost. Jo, dám ti tam i ten batoh, jo, jak se tam mám. OK. Můžu tam hodit i tu konvici a ten pekáč, nebo to chceš někam jinam? Jo, už dobrý, už vím, kam to mám hodit. Vy tu pekáč máš? Říkal jsem, že jsem ho tam potom našel. A on to je koukám jiný pekáč. Tak a on to bere jako stejný, no. No, tak nevím. Tak víš co, jako můžu navařit toho navíc dnů potom. Jasný no. Jdu se to jo, jdu zase něco hledat. Tady je tolik věcí. Viď? Hm. Hele, tak já nevím, chceš, když tak, já si zkusím najít nějakou sekeru, že bych už začal tady trošku likvidovat a připravovat. Vlastně on má te... Dvě sekery jsou. Jo, a on má vlastně to tesařství, je prčic. Co se mu může dělat. Jo, vlastně, no, to mi bude přidávat to. Tak a odteď už prosím tě nejest nic čerstvýho. Žádný jakoby maso nebo no, brokolici a takovýhle, co se dá vařit prostě, jakože jasný, banána, chleba to, no i když to chleba bych mohl taky jako prostředka, tam jde o to, že to, že když to uvařím, tak to přidám mnohem víc. Jo, jo, jo. Budeme mít takovou spotřebu. Jo, tady teďka máte, že zombíte, ne?
Ani to není oka. Třeba najde něco zajímavého tady u nich. Vemu si svetr. Shit. Ale co bude malá, ta ale co bude malá. Jak to? Bude tady hromada žráza. Hodně, když jsem to viděl svetr u jednoho. A, mám. Wax paper, to je folie na vaření. Takže? Wax paper. Wax paper, no, asi jo. Bezvaný olej. Mouka. Co přesně ty věci, co potřebuješ? Tatarská vomáčka, ty jo. Jsem teďka v tom obchodě, jo? Jo. Ale jo, bagli tortel, bezvrný. Asi zase na mě dobývají. Rainbow chocolate. Jo, jo, mám taky. To přebírám a už neberu všechno. Bych zase šel na 40krát. No jasně. Skoro žádný do nich nebyl. Ty sám to bych hned přinesl. No vidíš, já našel. No jak já jsem tady něco moc sežíral, protože jsem mu tady zapíral. To je správný, to je správný.
Se, budu se vracet, jo. Tak tě, já už mám brany. Ty jo, tady toho je toho čerstvýho, to snad ani nemá cenu dobrát, ty jo. Berme. Rozhodně. Už jdu zpátky. Mám žízeň. Takže říkáš, že tam jsou sekery? Jo, dvě. Paráda. Tak já půjdu na to. Jen co ti tady dám jídlo a že ohy je hromada. Asi to. Čaká, to je náverna. Musíme to dát do nějaký jiný. Budeme to dát hned do té verna, já ty věci potom přesunu. Škoda, že tady není jinou, pecan, mohli jsme to, jeden jsme mohli, no dva jsme mohli hledat, že jo, a on mohl třeba stavět. Jo, ještě asi seženu jednoho, jo, jestli ti to nevadí. No ty furt schání, že já tím už nikdo nepřišel, že já tím to nevadí. No jasně. Medvídky popeču. Jo, než ho sníš. Neboj. Co máš? Asi budu končit. Jak to? Jsem unavený, jak to nechal chodit, teďko pozdě spát. Jo, jasně. Taky jsem chodil pozdě, no. Aby to bylo funkční. Já vím. Můžeš něco uvařit, nebo tak? Hele, asi ne. Já si stejně vemu to, asi jenom ty sekery a půjdu tady kácet stromy. Obvazy v pohodě? I koukni se. Já se hned jenom uvážu sebe. Dívat. No, jeden dobrý, jeden špatný. Myslím si, že ten jeden už bude jakože úplně dobrý. Asi jo. Odstranění. Jo, už máš jenom nohu. Paráda. Je. Ještě pár šitů. A kde jsou ty sekery? V garáži. Do dveří. Garáž dobře udělaná. Jste sem dali ten generátor z toho? Já nevím. Z tý barny. Tak já tam to všechno dám. Svému obiju sekery, jestli to nevadí. Tak já stejně, když jsem hlasič, tak na ně mám bonus. To mi stačí jedna, ale ona se mi nějak neníčila rychle.
Doufám, že to dřevo nezmizí, až to tady v rukáce. Pouška? Co? Ne, to kácím. A? Hlavně tam je dobrý, že z těch jako skácených stromů a s normálně oblečení můžeš udělat to, že lze. Takže teoreticky zítra, když to vlastně zítra je ta mise, co? Jo. Prděle. Neříkal to, co na jak dlouhý plánu. Dobře. No a teď jde vám uvařit, dáme si kafe nebo čaj a takové věci. Doufám, že mám kafe. Já to asi udělám tak, že mu to tady pokácím a on si pak může udělat na tom cesařství, že? Jsem svý zvědavej na tu erosion, až to začne. To nezačne. Proč? To má chvíli 100 dnech, ne? No ale tak je to postupně. Po 100 dnech to je pro začne začínat. Ne. Nikde nevidím vypínače na stěnách, ty jenom dole jeden. Takže prostě budeme furt potmět. Skválně zkusím trénovat, co to udělá. Já jsem chvilku zkoušel, že tak jo, kolik je? Jedna, dva, tři. Pak jsem to zrušil, protože mě to nebavilo. Jenom já právě jdu koukat, jak dlouho to bude trvat. Asi 5 minut, no, jsem někde četl. Vypínám. OK. Zítra teda se tady sejdeme na tu misi, no. A ta, ta bude tak do 9. Ne? Spíš tak do 10, ne? Jo, já nevím, do kolika on to plánuje. Tak normálně jsou umysl na desíti, průměrně jako s debriefem, takže to bych se nějak jako odpíš. Takže ty budeš hlavní postava, jo? No, hlavní kladěs tam největší. Ty tam seš? Jo, na FTL-ku větím. To se možná se uvidíme. Jo. No vlastně, když tak, tak asi budu domluvat já, ne, něco s tebou. Tak jsou tam na 2 týmy, takže předpokládám, že jo. Vidíme. Tam jsou 2 FTLka, jsou si všimnul jenom jednoho.
Platoon Commander a ty jako Squad Alpha. Jo, jasně. Jako vydala týmy, no. Hele, tak je to na 50 těch push-upů. Aha. A co se stane? No, to ti hnedka řeknu. Přestane. Jsem silný teďka. No. Taky potom zkusím. Já se najím a to a zkusím dát ještě jednou, co to udělá. Tak ti mohu vařit a dát tě do ledničky. Musíme se hnavít z těch pánví a já navařím kafe. Kuka, my nemáme dřez, co? Máme v koupelně, no. Tohle, že jak se tam schovává. Budeme muset schránit pár pánví a vždycky budu vařit třeba 3 nebo 4 jídla najednou a jo, dáme to jenom do ledničky a pak si vždycky nažereme. O to stačí hrát třeba jenom po půlkách, no. Já ti řeknu, kolik bylo mare, jo, jenom 2. Co 2? Ne, našel jsem box of Mary S, víš, a tam byly jenom 2 Mary Ečka. Já bych zítra se musíme podívat, jestli jsou tam nějaký water kolektory. Jo, houby, ono jich tam bylo 20. No, já myslím, že žrádla budeme mít dost, že největší problém nám bude dělat voda. Hmm, to jo. Že budeme muset si udělat nějaký sudy na vodu a něco takovýho. Jako jsme v lese, takže jako přepalování vody nám asi nebude dělat problém. To ne, no. To je teda pořešíme. Hele, zatím čau. Ale chuchu. User disconnected from your channel. Tak šup, šup. Čtyřicet sedm, 48. 49. Je to tam. Je to jako nic se neudělalo. Aha. Schválně. Co udělá tohleto?